Ahoj, vítám vás u pořadu Pokusy v kuchyni. V dnešním díle se budeme zabývat vodou. Voda je totiž úžasná kapalina. Je moc dobrá na pití, můžeme v ní plavat, řádit, zalívat s ní zahrádku, umí udělat duhu, sníh, led, mlhu, mraky a ještě mnohem víc. Prostě s vodou je spousta zábavy. Voda má ale taky jednu speciální vlastnost, kterou žádná jiná látka nemá. Voda je totiž nejtěžší, když má 4 stupně Celsia. Voda, která má 4 stupně Celsia, klesá ke dnu. To totiž jednoduše poznáme i v létě, když třeba plaveme v rybníku. Tady máme léto, plavce v rybníku. Vzduch má třeba 26 stupňů, voda na hladině je vyhřátá od sluníčka, ale když strčíme nohy trochu níž, tak hned poznáme, že je tam větší zima. A kdybychom doplavali až ke dnu hodně hlubokého jezera, tak tam by byla voda 4 stupně. V zimě zase poznáme tak, že venku máme třeba minus 5 stupňů, nahoře je led studený, ale tady už má 0 stupňů a dole pod ledem už je voda. A kdybychom šli až na dno rybníka, tak tam by byla voda, která má 4 stupně, protože je nejtěžší. A tam vlastně spí rybičky. Teď si uděláme jednoduchý pokus, který si můžete zkusit i sami doma, nebo pokud jste mladší ročníky, tak radši s rodiči. Máme varnou konvici naplněnou přesně po rysku 2 litry. Já teď konvici zapnu. Kolik má voda v konvici? Kolem 20 stupňů. Teď tam máme zhruba 20 stupňů. Už se nám začínají dole dělat bublinky. A to hlavně kolem topné spirály. A proč se vlastně bublinky ve vodě dělají? Voda, pokud dosáhne 100 stupňů, což je docela možné, že kolem topné spirály už těch 100 stupňů má, tak se začne přeměňovat v plyn ve vodní páru. A proto se vlastně dělají ty bublinky. Takže to jsou bublinky vodní páry. No a cílem tohoto pokusu je ukázat, že voda mění svůj objem podle teploty. To znamená, že chladnější voda má menší objem a teplejší voda má větší objem. Měli jsme vodu přesně po rysku 2 litry. Když vodu zahřejeme na 100 stupňů, měl by se objem zvětšit. Kolik tam máme teď? Tam máme 35 stupňů. Voda už se nám blíží k varu, už tam máme čím dál víc bublinek, až v bodě varu vlastně vznikají bublinky kdekoliv, nejenom u dna, ale v celém objemu vody. A taky můžeme vidět, že hladina vody je nad ryskou. Počkáme, až var přestane, aby jsme si ověřili, že to není jenom kvůli bublinkám. Tak a teď můžeme jasně vidět, že hladina se zvýšila, to znamená, že objem vody se zvětšil.
Můžete nám třeba do komentářů napsat, jestli máte vodu radši v létě nebo v zimě, jestli radši plavete nebo bruslíte. A já se budu na vás těšit u dalšího pořadu o vodě příště. Tak se mějte hezky a ahoj!